čím nesouhlasíš? Jako nemůžeš prostě v téhle zemi uspět. Si řekl ty. Jste fakt střelci. Zní to pravděpodobně. No dobře, a tak kdo jsou vlastně teda fanoušci Cocotte Minute? Metal. Martine, čau. Nazdar. Nejseš dramaturg, já jsem totiž tenkrát jsem tě špatně uvedl jako dramaturga v Paláci Akropolis. Já to musíš být chytrý a zdělaný, to já nejsem. Tak, já myslel, já bych říkal, aby jsi mě správně onálepkoval, musíš být chytrý a zdělaný. Jeden můj známý celku nedávno, když se ptal, kdo bude mým dalším hostem, já jsem říkal, že ty, tak říká, počkej, Celer, vole, to je takový ten, jak většině vypadá, nasranej a nespokojený. Tak jsem si říkal, že hnedka z kraje se tě zeptám, co v tuhle tu chvíli ti dělá radost a s čím seš momentálně spokojený? Nevím. Takže platí opravdu to, že seš vždy nasranej a nespokojený. Tak když děláš hodně věcí a děláš je jakoby, vymýšlíš je a tlačíš je před sebou, tak samozřejmě se spousta věcí kolem hroutí, takže to furt řešíš. Víš, jakože, že jako vzhledem tomu, že 99% mý práce je nějaká exekutivní produkce, to bylo jako v prostředí, kde nejsou žádný peníze, to bylo, tak je to prostě takhle. Jako, že vlastně jako jo, no. No ale zase to znamená právě, jako kdyby se ti nedařilo. Protože no, tom... no, tak jako ne, jako z jakého úhlu pohledu to vezmeš, jako to, co vidějí ty lidi, je nějaký vršek nějakého ledovce, ale abys to tam dotlačil, tak pod tím je 99% nějaký úplně jiný činnosti, která vlastně není úplně vždycky, nebo většinou není vůbec zábavná a ani je úplně jednoduchá. Jako, takže víš, že ono takový jako, hele, pojď něco hezkýho. No ale ne, ne, počkej, ne, no tohle já chci prostě zůstat chvilku aspoň, to mi dej. To zas, ale přece, kdyby si to nechtěl dělat, kdyby tě to nějakým způsobem nenaplňovalo, tak to přece jako neděláš. Tak mi hrábne, jako dřív. Hele, já teďž takhle, jako když jsem se tak jako projel, teď se vyrojila velká salva rozhovorů s tebou a s Cocotte Minute, máte samozřejmě před turné, slavíte nějaký jako výročí, to si všechno jako letem světem projedem, no ale vyskočilo na mě, my nikdy nebudem halová kapela, my nehrajeme pro masy a ani nechceme, nemáme ani ohňostroj, konfety a nespíváme lidem, že za jejich posraný životy může někdo jiný. To si řekl pro e-reporter, na mě vyskočilo ráno, tak... S čím nesouhlasíš? Ne, tak jako znamená to, že jako bez těch zmíněných věcí, který jako jsem tady citoval, jako nemůžeš prostě v téhle zemi uspět? Do levelu třeba halový kapely? No určitě, tak, víš se zase, tak samozřejmě je to nějaká nadsázka, ale pokud chceš jakoby opravdu, že přesně to je to nějaké, je to matematika, pokud chceš prostě nějaký objem nějakého publika, tak, tak prostě musíš nutně jako jít s kvalitou jako a mentální náročností na to publikum dolů, jako tomu se nevyhneš jako. Víš, jako takže ano, jako tak to jako. No, prostě nedostaneme se samozřejmě k tomu, že náš národ je plný blbců, asi jako. To si řekl ty. Globálně, no, ta počet svých jako... vyjádření to tak ale vlastně jo, jako. Jo, tak jako hele, jako kdyby to tak bylo, tak přece nejlepší, a to je jako asi na světě, tak nejlepší kapela na světě budou Faith No More, jako taky nejsou, víš, jako jo. Protože prostě to potřebuje od toho, jako potřebuje už to publikum nějakým způsobem jako víc otevřený, jako který je schopný věci domýšlet, dovnímat, jako ocenit nějaký neúplně obvyklý věci. Víš, jako takhle jako, nebo v Čechách bude nejznámější český muzikant bude Rudy Linka, ty není, že víš, jako, že, takže spíš tohle, jako, to jako konstatování podle mě faktu, jako nejúspěšnější televize, když se podíváme, co vysílají, tak tam je ta odpověď taky, že víš. Jako. Jo, samozřejmě, ano. Nicméně zase mi tam naskakují v hlavě třeba, já nevím, na první dobrou, já nevím, třeba jako Tata Boys. No ale to není halová kapela, ale přece, jako, nebo dobře, tak možná ale jsem tam si střihla už. Jednou v životě jako odjeli třeba nějaký tři malý haly, jako víš, za rok nebo za dva, takže není prostě kapela, která by jela durch jako haly, že víš, jako. Prostě nebo velký sály, jo, víš, jako tak to je, že podle mě, jako když se chceš dostat na nějakou číslo prostě 1000 lidí na koncertě nebo tak nějak 700 a vejš na každý koncertě, tak se musíš nutně už začít zabývat prostě nějakou jako lidovější zábavu. Jako, no. Ještě zůstaneme, tě můžu maličko jako cákat, koupat v tom, co prostě na mě takhle jako skáče z těch rozhovorů, co jsem si dneska projel. Ty často zmiňuješ takzvaný agrometal. Jo. Vlastně spíše v té kulantně řečeno dehonestující. To ani ne. Ne? Já to vnímám jako docela zajímavou ekonomickou sílu. Kulturně teda OK, kulturně mi to přijde jako, že to jako je jako trochu pod čarou, ale jako z ekonomického hlediska to velmi zajímavý fenomén. Jako. Mm-hmm. Protože já jsem to právě chtěl samozřejmě spojit v tom, nebo s tím, že pokud se nepletu, tak v minulosti jste třeba jeli právě, já nevím, Strautenberg, něco jakoby z Dimitry, což asi přece asi padá do této kategorie. Tak jestli to prostě není takový jako chcení si na hlavu, že prostě ty jsi chtěl prostě vyzkoušet nebo podívat se, jak to v reálu vypadá, ten zajímavě nastavený ekonomický model, nebo jak se to nazval. Podle mě dvě různý linie. Mm-hmm. Jedna věc je, že jak tomu vnímáš jako dramaturgicky a tam prostě jako je to tak, že tam prostě chodí spousta lopat, jako. Ale zároveň taky tam chodí jako pár nějakých chytrých lidí, protože, a to tomu se dostanu, to je vlastně ten o tom, o co mi jde, to jsou dost často jediný velký akce v těch lokalitách. Mm-hmm. To znamená, že prostě to je stejně, když jdeš na festivalu,
kde prostě hrajou i divný kapely, nebo tam jako se tam třeba s jako neúplně souhlasíš, ale vlastně to je jediná možnost, jakoby, jako, nebo to je prostě součást toho, jako tam může přijít každý. A to se jako trošku týká i těchto velkých akcí, že vlastně to je jedna velká akce v tom kraji, prostě jednou za půl roku třeba, a tam vlastně jdou všichni. Jo, to znamená, že tam vlastně ty lidi jako najdeš, a i tam i pro nás tam jako vím, že teďkom plánu, že třeba 10% publika jsme schopni zaujmout jako, a jsme s tím schopni navázat nějaký jako další vztah, jako třeba z těch jakoby nově příchozích, jako ten zbytek samozřejmě jako se mineme, to tak je, no. No dobře, a tak kdo jsou vlastně teda fanoušci Kokot Minute? No, jako my jsme, to je těžká definice, my si myslím, že to souvisí prostě, že to jsou jenom jako, je úplně jedno, jestli to jsou lidi jako odkud jsou, ve smyslu, jako můžou dělat jakoukoliv práci, můžou pocházet z jakýkoliv prostředí, můžou to být holky, kluci, myslím si, to souvisí prostě s nějakým jako intelektovým nastavením a s nějakou životní zkušeností. A když se vlastně jenom na vteřinu otřu ještě o ten předchozí vstup, není to zbytečně demotivující jako sebe sama zařadit prostě do té klubové scény a tam je teda strop, protože takhle to furt jako vnímám od tebe, no, že ty Kokot Minute prostě i tím žánrem a vlastně tomu, co jsme teďka tady jak tak jak zmínili, nemůžou dosáhnout té velikosti prostě no, kulturákovo halový kapely. No, asi jako ne, neznamená, že se o to nebudeme furt pokoušet a ne, že se nepokusíme najít nějaký model, aby jsme to jako dokázali prostě jako přesto nějakým způsobem jako prorazit. Jako. No, protože jsi říkal, co je furt tou motivací pro tebe to dělat? No, to myslím, že to je jako nějaký vnitřní motor. Přesně říká, já jsem jako, či jako nátura, že já jsem vlastně furt na straně a furt něco prostě mám jako furt něco prostě z nějakého důvodu, že ne dopředu, jako asi se, dobře, mohl bych si zajít nějakou terapii, ale přijde mi docela vtipný, jako dělám metal radši než chodím na terapii. Takže asi to bude souviset s tím letím a samozřejmě jako ten moment, kdy to sám znáš, jako ten moment, když jednou se ti to podaří a seš tam jakoby na tom koncertě, kde ještě shodou okolností jako hraješ a ty lidi zpívají tvoje vlastní texty a stane se to, tak víš, že to je prostě to, jako, co prostě, co bez to jako, jak se ti to jednou jako stane, tak víš, že už nikdy jako nechceš nic jiného, víš, jako, že to je prostě závislost, jako v uvozovkách, v dobrým slova smyslu. A to je, samozřejmě ty mejdany jsou jako brutální a ty momenty prostě toho sdílení těch situací nebo toho, tý, jakoby vlastně tý show, ten rituál tý show je prostě skvělý, že jako. Takže asi tohle, jako, to je nějaká vnitřní potřeba prostě a nějaká vnitřní energie, která někdo do toho tlačí a myslím si, že to tlačí všechny ty muzikanty, kteří to dělají od srdce. Jako. Uběhlo 20 let tady od vašeho debutu, než se budeme bavit o té bestovce, která k tomu vychází nebo vyšla, aktuálnímu turné. Jak ty vlastně vzpomínáš na rok 2004, na vůbec jako... Když vznikalo to album a vzniklo, pokud se nepletu, to bylo v Hostivaři, ne? Tam jste na letoucí jezdili za Zdendou Šikýřem. Jak jsi to prožíval tehda? Protože se, pardon, taky to mělo celkem raketový start, ne? Já si to vůbec nepamatuju, takže vlastně nevím. A víš, těch knihy, teď všichni říkají, jak je to skvělá deska, jako, že to byla nejúspěšnější deska, to byla zlom a blablabla. Bla, bla. V té době samozřejmě to žádný zlom nebyl. A vlastně to nikomu moc nezajímalo podle mě. To se tak jako z toho vyrobila nějaká legenda. To neznamená, že dneska není super, jak mám rád, jako, že nějaký věci dohráme do dneška. Takže já si myslím, že spíš to jako, že už to, ty legendy spíš převládly jako nad realitou, bylo to normálně. To je někdy lepší. My jsme to měli už nahraný podle mě dva roky předtím, protože my jsme to měli původně jako demo udělali u Zdendy a v nějaký fázi, že potom do toho stoupil monitor a tak, jakože historicky, tak jsme to pak jako ještě jako dodělávali, jako, že jsme to uploadli, dodělali třeba jednu, dvě, tři písničky, ještě znovu třeba přemíchali jako pořádně, že jsme třeba měli trochu větší zdroje, ale. Takže vlastně jakoby já s tomu vlastně nepamatuju. Ty jsi zmínil ten... křili jsme to v Noci s andělem a to si pamatuju, to bylo super. To jako dostat jako, ty vlastně, křest jako naživo jako česká vlastně televize. Křest český telce v Noci s andělem bylo jako fakt velký tak a oni udělali super. Jasně. Nám namalovali tam fakt v těch dílnách, tam byly ty fréři, si fakt vzali to v obal a fakt tam rukama namalovali ten obří obraz. Jako, ty krásu, tak to mě jako hodně jako zaujalo, že tak to je fakt bomba. Že. A i ty lidi byli jaký přející, jako, že měli radost toho, že tam můžou prostě jako fakt namalovat těm metalákům ten obří backdrop. Jako, ty chlápci tam normálně dělají pohádky. Ale tak já, protože my jsme k tomu tak nějak taky mohli trochu jako přičichnout, vůbec to byla taková jako si myslím poměrně jako zajímavý období, kdy přesně teda jako lidi jako Pavel Anděl, Markéta Nešlehová, Brchelová, Turková, teď už jaký je správný, omlouvám se, zdravím Markétku na dálku, že protože si řekl to slovo přející, že jako, tak jako to byly srdce, jo, jako dělo, to byla super srdcovská parta, dokonce to bylo vlastně, jako, vlastně strašně smutný, jak na nějakým koloni to tam vlastně ve skutečnosti dělali, jako, jak tam řešili, že neměli pořádně kvalitní mikráky a tak, jo, takže jako jo, to bylo, myslím, že zrovna tahle parta si myslím, že udělali pro českou muziku víc, než si kdokoliv jako dovede představit a vlastně jsou za to jako nedoceněný. Přesně tak, zmínil jsi to EMI, Monitor EMI, nevím, jak se to přesně jmenovalo, to vlastně byly první dvě alba, pokud se nepletu, jestli jsem koukal správně, a pak už jste jeli jako
sami na sebe vlastní triko, a to se jako stalo jak? Prostě to... Nevím, jak jsme to zjistili, že prostě oni nás asi plné straně ani nechtěli. A my jsme tam taky asi nechtěli být, že jsme to jako rozjeli nějak. Počkej, jako... tak jak se to stalo, že jste najednou ty vole body? Nevím, prostě jsme nějak se přestali s ním volat, nebo já už se nepamatuju, víš, jako, jo, nebo už vlastně řekl, že o to nestojí, protože se to neprodávalo nějak, což jako chápu, jo, protože jako nevím, jakou měli představu, samozřejmě víc taky pracovali s nima, a oni možná byli zvyklí z těch 90, takže když vydali prostě, tehdy vydali Debustro, který ho prodali desítky tisíc, že jo, víš, nebo ty kompilace Oi Punk prostě 100 tisíc vinylů, nebo z desek, jo, takže pak už to samozřejmě se už jako nikdy neopakovalo, tak asi tohle byl ten důvod, a pak jsme se začali jako sami to dělat tak nějak jako na sebe a pak zpětně při nějakém comebacku jsme se domluvili třeba na distribucích a takových jako spoluprácích, jo. Ale vydavatelsky už to víceméně jako z velké části, no vlastně všechno je jako řeším já, no. Mm-hmm. No vidíš, tak to se asi nemusel ani ptát, jakou podotázku, jako jestli mají, zda mají podle tebe vůbec nějaký význam taková to vydavatelství. Nedokážu říct, ale víš, rovněž to neumíš, no to je strašně sofistikovaná, složitá problematika, jo. To znamená pro někoho, kdo přijde z ulice, jako tak to není reálný, že to celý dá dohromady, jako. Takže asi na nějakém náskoku je to dobrý se to jako naučit odkoukat. Jako jo, na druhou stranu otázka je, kolik oni toho jako nabízejí. Teďko všichni, jako, že teda ty kapely jako jim nabízejí ty 360-kový servisy, no. Že se postaví úplně o všechno. Nevím, jestli to jako je vlastně zábavný nebo není, jestli to je výhodný nebo není, to musí říct ty kapely sami. Jako, já to asi úplně nešel, jako, myslím si, že to není úplně dobrý koncept. Já to jako, zatím vidím, že funkční, jo. Je to, promiň, u těch poměrně mladých nebo určitě mladých i nových interpretech, takový jako Pam Rabbit a tohle, což nechci říct, že vím, že no, to tak je, jako, ale... Jako co s týpem zrovna u týpem, ty, jako, nevím, jestli jste chudák, jako, jestli za 2-3 roky bude spokojená. S tím, jako, protože to, že jí voškubou a vyž, jako, vyžvejknou z ní maximum a pak jí prostě pošlou dál, jako, nevím, jestli to pro ní zrovna je dobrý. Jako. No ale zase, jak si sám řekl, ono, když je člověk jako na začátku, než se rozkouká, tak asi je to možná jediná možná jako cesta někam dál. Já ještě bych jako uvedl na pravou míru, tu bestovku vydává nechal, jako byla Warner, protože oni to jako nějak přepojili, se to přeprodalo mezi sebou, protože my nemáme ty práva na ty staré věci, tak jsme to dohodli, že to teda, že to necháme a my jsme jim naopak prodali ty naše práva, ale za peníze říkal, to si děláte prdel. Takže je to všude stejný, ty vole. Martin Celer, Skokot Minute slaví 20 let od vydání debutu, no a tedy pokud se nepletu, je to první bestovka kapely. A to není, ale my neslavíme 20 let od debutu. To je úplně náhoda. Vlastně no to všude jako, ale čtu. No to tam někdo napsal, ale jako vlastně to tak jako je, ale... No to, ale tak je nebo není. My jsme to zjistili, že to někdo napsal vlastně. Teď je prostě bestovka, tečka. Dobře, pak pojďme jako trošku ale prodat ten vinyl, to zase jako, co by ne. Bylo těžké třeba vybrat těch 12 kusů, je tam 12 songů? Já vlastně nevím, 12 nebo 13, zase nepamatuju, no jako vlastně nebylo, protože bychom udělali hlasování na webu pro, jako pro fans. Aha. A pak jsou vytáhli čísla ze Spotify a ono to vyšlo skoro stejný. Takže dobrý. Takže vlastně to, takže jako, to odpovídá. Takže jsme se tím jako nemuseli prát. Jediné, co jsme se pak jako prali, kterou písničku jako vyhodíme, tu kraje úplně limitní na konci, nebo nakonec se nám podařilo v té listovně, oni tam nějaký že máš nějaký limit toho, kolik tam spíš nějaká minut, my jsme tam naspali asi o 3 minuty navíc, takže jsme se všichni jako strašně držkovali, ale jak, takže nakonec jsme to riskli, kontrolní printy nám teda kvůli tomu dělali, tady jsme jako naposlouchali, dopadlo to dobře, takže vlastně jsme ještě jakoby nafoukli to LPčko víc, než se tam jako má dávat. Přepálili, jako, no. Jasně, no ale teď prosím tě, Kokot Minute a ty vaše cover verze. Jo. Že vůbec teda vlastně obě cover verze jsou na té bestovce, že rovnou vlastně to celý otevírá, jedna z těch cover verzí. A co to otvírá? To je můj čas? No já s tím asi, ale to je jenom čistě moje jako osobní. Já jsem to s tím, jako... s tím otvíráním, to za to my nemůžeme. My jsme to dali Majkovi, což je náš jako rakouský producent, který vůbec jako nezná, vůbec nezná ten historický kontext. Ani nerozumí těm slovům. Říká, hele, víš co, nátej to máš a srovnej to, jako, udělej z toho prostě desku, kterou chceš poslouchat. On si to prostě poskládal tak, aby to bylo... Že on udělal tak list. Já bych to vůbec právě nechtěli, právě proto, že k tomu máme nějaký vztah a my bychom asi nedali jako první, přesně můj čas jako první, vlastně tady si můj čas, ano, já myslím, ano. Že jo, takže my bychom to třeba nikdy neudělali, ale on říkal, hele, mě to nezajímá, co se o tom myslíte vy, takhle to je správně za mě. Tak, jo. Ale to, že to je cover verze, snad věděl. Myslím si, že ani to nevěděl. Ani to nevěděl, ty jste fakt střelci. Tak víš, na druhou stranu aspoň je to jako férovej, jakoby nejčistší možný jako výběr, víš, jako, že ten člověk si na to fakt střelil. To jo, ale tak ty každému fanouškovi nemůžeš osobně vysvětlit, že jste to nedělali vy, ale že to vybíral prostě producent. Já to vysvětlovat nebudu, jako to je deska, víš, on říkal, hele, to jako, já jsem to sestavil tak, aby to byla hezká deska, kterou chci fakt poslouchat. Jako. Jo, a říkám, tak jo. Jako, tak, a myslím si, že má pravdu, že se mu to jako povedlo, že to je prostě hezká deska. Když se prosíš od toho, že to je bestovka, tak prostě je to hezká deska, kterou můžeš hezky poslouchat celou od začátku. Dokonce má nějaký vývoj, otvírák, blablabla. A když si odpustíš ten kontext k tomu, tak vlastně to je to gro. Jako. No a teď asi právě jako takovej můj osobní vnitřní boj, jako vůbec cover verze versus jako Kokot Minute. Proč vlastně jakoby, jako silně autorská je to tvoje nějaká obsese? Nebo... Ne, odpočineš si, víš, nemusíš níst tu odpovědnost, jako, jo, že vybereš si písničku, která tě samotného baví, protože ty vlastně děláš věci, které sám
píšeš, takže seš vždycky s ním nějak spojený. Ano. A když tě osloví nějaká písnička z nějakého důvodu zvenku, tak je super s ní pracovat, že to je strašně občerstvení zase pro tebe i pro tu kapelu, pro ten tým. Jiný, jako jiná práce s melodiema, jiný jako ladění, jiný harmonie. A proč zrovna takhle slova, poměrně obskurní věci? Který tak můj čas je jako legendární, jestli tohle stará věc, jako my jsme to nahráli před nevím, 20-15 letama, víš, jako jo, takže to, jako, to, je, to jsem v té době a v té době moje žena je jakoby zdravotní sestra a oni to jako takže to je tenhle ten kontext, oni to jako vždycky poslouchali těch mejdanech, kde to budete zhulákaný ty sestry prostě skákali tam po stolech, jako mi jako super, jo, že tam to jako asi půjde vzniklo, jo, a můj čas zase a milujeme se čím dál, že se souvisí s tím konceptem zlý lásky toho jakoby EPčka, co jsme jako vydávali, že jako naposled, jako, že takže jako ono to jako má jako smysl, i když ho třeba jako neznáš ty, nebo lidi ho neznají, ale pro nás to jako smysl má a mě to baví, baví mě to i hrát, protože to je prostě super, ty věci jako hrajou jinak, takže mě to na té stage baví to hrát, protože to prostě hraje úplně jinak než my. I když to hrajeme my, jakoby, ale rozumím, tak, rozumím. To jádro je takový jako zvláštní, jako osežující to je. Zlá láska. Já mám z toho velkou radost, samozřejmě tetelím se, protože před těma dvěma lety, když jsme dělali spolu poprvé rozhovor, tak jsem se tě nějak ptal na to slovo láska, jak ty si říkal, že ho nikde nepoužiješ. A najednou hle, tak si myslím, že za to tak trošku můžu i já, že si prostě, že jsem tě trošku rozvrtal a řekl si po rozhovorem s Tomášem, ty vole, na slovo láska, řekni slovo láska. Zní to pravděpodobně. Protože tenkrát si řekl, že to ani nevyslovíš. Tak nemáte zač. Tak zběžně, na co se můžeme na aktuálním turné těšit? Budou opět obrazovky nebo něco úplně nového? Díky, zdravím. Vidíš to, jak už jsi se zapsal, hele, že jste kapela, která vozí šau. Mám ti vyprávět, že dneska ráno jsem loadoval ty telky znovu všechny, protože nám to předevčírem kompletně celý vyhořelo. Přeji se to předělává. Jako, a to jsme ty televize nevyndali vlastně od té doby, co jsme rozmlátili poprvé asi před 4 měsíce. Takže odpověď zní, makáme na tom a sami tomu fakt věříme, ale teda jako slíbit ti to fakt nemůžu. Jako jede tam všechno. Odjíždíme v pátek, jedeme tam, máme to ready, postavíme to všechno, zapojíme to a teď je otázka, jestli to fakt i zapneme. Jako. Ty jo. No tak já si to pamatuju. Nebo takhle, my to zapneme, otázka, jestli to bude fungovat. Co se bude dít, já si pamatuju letošní léto, jak si tam chudáku tam kolem toho běhal. Vlastně vlastně spadly ty věci nám, splašila zvukovka. Ano. A pak se zjistil, že se splašila zvukovka, já jsem si koupil nějaký noťas, který jako vypadal, že to zvládne a nakonec jsme tam nadali nějaký úplně brutální jako, toky data a vlastně se to celý zhroutilo. A už to celý zamrzlo. Už. Nestalo se nic. Jsme to uživovali. OK, no a oproti tomu Denisa se ptá, co je Martinova slabost a co je Martinova slabina? Vím já, nejsi žádná slabina. Žádnou slabinu nemám. Ma ne. Já jsem se bál, že to smete ze stolu. Jsem proslavený svojí sofistikovanou komunikací s lidma obecně. Jako. Ach jo, tak to bylo rychlý, no tak to asi jako všechno. Počkej, tak slabost máš třeba. No ne, to myslím jako komunikačně, jako, že myslím si, že já jsem proslavený jako jeden z nejhorších vyjednavačů na světě vůbec. Jako, to je tvoje slabina, dobře, ale a slabost jsou pořád auta, máš na ně čas? Jo takhle, ty myslíš tohle. No tak ona říká slabost a slabina. No počkej, dobrý, promiň. No. Tak moje slabina je určitě jako nějaká komunikace s lidma, protože vlastně nejsem úplně jako nastavený na to jako nějaký dlouhý keci o něčem, mě strašně prudí. Napřímo, a když někdo to zkouší kolem nebo něco, nebo jako nějaká diplomatická sdělení něčeho diplomaticky někomu, tak na to mě nás nevolejte. Jako. Okay. A ta slabost? Nepřátel mám velkou dlouhou frontu. A slabost, nevím, asi jo, možná. Auta ne, jak já mám takový, jako mám rád auto, ale sám mám samozřejmě strašný pekáče, protože nemám jako cash, abych si koupil jako nějaký přesně. Jak to, Porsche, co bys chtěl. Prostě. Na Porsche si šetřím už dlouho, jako, ale ještě nemám. Mimochodem teďka, lehce, jestli pamatuju tenkrát, vy jste měli nějakou tu Tatrovku, jste předělali, kde je konec? To nebyla Tatrovka, byla to Škoda 706 RTHP, hasičský speciál, nádherný auto. Promiň, jasně, ano. Předělali jsme to na pojízdná socha, to udělal Lukáš Rajs, sochař, jako kamarád a hlavně skvělý sochař. A on ještě navíc s tím autem udělal absolutorium na tý avu. Jako. Aha. Protože on dělal nějakou jinou sochu a z ní spadnul, zlámal si nohy. Zůstal na vozejku na tu dobu, tak jsme mezi tím dodělal ten nákladák, který byl nádherný, tak jsme ten nákladák postavili na jeřák, pozvali jsme tam tu komisi, jako tu hustý, a dali mu to. A ten náklad jako momentálně parkuje v navoznici u kamaráda automechanika, který ho odkoupil, s tím, že ho jako oživí, ale má ho tam prostě zaparkovaný asi 4 roky, takže nevím, jak to dopadne. Ale jako mám ho vlastně za barákem, v úzovkách, naštěstí, furt na očích. Pro nás je samozřejmě zásadní 13. a 14. prosinec. Yeah. Palác Akropolis. Mě to teda v duchu těch... to nerad slyšíš jako oslav, nebo prostě je to k tý 20. Vezete to bestovku. Dobře. A bestovka... se nekřtí? No tam se právě křtí. Jo? A bude to jenom v Praze, dvojkřest? Asi jo.
nechceme tolik těch vinylů zmáchat. Hele, a teď no tak to přesně tak, jako v žádném případě. Proto my jsme si ještě udělali hrsku CDček, čo ještě. To máme, no. Že jo, vlastně, ale my to děláme. Mi právě jako, a vás říká, jako, no hele, vinily přece rozdávat nechceš, ne, asi. Já říkám, no to v žádném případě. Říká, tak uděláme nějaký CDčka. Říkám, fajn, ty budou jako prezent. OK. Hele, teď samozřejmě mezi náma velký mrk-mrk. Lístky mizí. Jako takže jo, kupujte. Jo, prodává se to super, jako, ale zároveň tam ještě jsou. Jako, no, ještě zadlouhne. Ale samozřejmě, neváhejte. 13. 14. prosince Palác Akropolis Kokotminit se svojí bestovkou. Martine, díky moc, že jsi dorazil. Děkuju za pozvání. A ať samozřejmě všechno klapne s těma obrazovkama a tak dále. A pokud možno si maximálně užijete turné. No a pak, až zas bude prostě něco novýho, snad to nebude trvat 2 roky, se můžeme zase potkat a poklábosit. Yeah. Tak jo, Martin Celer na Rock Zone 105.9. Martine, měj se hezky. Metal.